Ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u třetího dílu z naší série Resident Evil 7. A minule jsme skončili tady ve svým místnosti, kam se on nedostane, ten pan Baker, a věřte tomu, potom minulém dílu jsem to fakt nechtěla hrát, ale co se dá dělat, musím. Do těch dveří, to je šport. Ty vole, už dvakrát jsem ti to řekl, dveřma. A ty stejně jdeš tam dolů. No a teď se vydáme těmito dveřmi. Bylo mi to řečeno už třikrát. No a půjdeme těmito dveřmi, bylo mi to řečeno už po třetí, protože jsem už dvakrát chtěla jít sem, jednou jsem šla sem, ale ještě jsem to neměla uvedený a teď už tam konečně jdu. Jo, nedivte se, že jsem zase červená, už jsem se zase začala smát. Ne, teď... Demkli si? Opravdu? Kde je telefon? Kde je telefon? Ano. Jako holka zvonce, jak chceš, ale vůbec nevím, kde je. Tady možná? Já nevím. Pardon, že jsem zprostá. Ale teď už to nezvoní. To je asi tady. Ne, taky ne, ty vete, kde to je? Ne. Já nevím. Já tady místnost ještě. Ty vole, když jsem vodní šla, ty vole, tak co to je? Tak nějak jsme to vzali. You did good, Ethan. Zoe, right? Jo, Zoe nám volá. Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose codex? It. It's important. Hell of a girl. Lidi, slyšíte to? Já to nechci, on už tam... Nemám někam jít? Já vůbec nevím, kam mám chodit. Ta meluzína je tak nechutná, jako... Ale tady něco? Zrcátko. Yeah! Chodím tady asi 10 minut, no konečně už tam někdo je. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you Černoušek. I mean, is this your property? What? Me? No. No. No, nebydlím tady v takový psychiatrii. Ne psychický, psychopatický barák. Calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that pár na tom seznamu z toho prvního dílu jsme jich tam měli asi tak přes 20. I'll tell you whatever you want. Pár. All right. Now that's more like. Sejdeme se v garáži. Tam si promluvíme. Hochu, nechci ti nic říkat. You gotta give me your gun. Ale tam si už nepromluvíme. Look, officer. Já bych mu ukázala tu ruku. Já nechám, proč to neudělá prostě. See my name in the obituaries? Čom? Co mi udělali? You want to be a hero and save my life. Aspoň, že je rozumnej a něco mi dal. A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you gonna get. Now go. Garage. Now. Jenže? What am I gonna do with a knife? Kde jsme viděli toho panáčka? Myslím, že tady vzadu to bylo. Kolik to s tou hlavou ten fotbalista, myslím? Že? Jo. To můžeme rozseknout.
Nevím, proč to děláme, ale máme to rozbílet. Tak jdem do garáží, to je dole vpravo, jak jsem tam v minulém díle stála a nechtěla jsem jít dál. Tohle můžeme, jo. A máme náboje. To se hodí. Garáž. To bych nepřečetla, tyjo. Tohle můžeme konečně přeříznout a odejmout, nebo zmáčknout ten čudlik, aby se nám to otevřelo. We gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job Papa, and tell me, answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait! Hey, viděli jste ty oči. No to máme. Moc tlačítek na mě. Lidi, asi je za... Já chci utíkat. On je fakt magor. You're part of the family now. Proč neběháš? Evko, Evko, běž, utíkej. Takhle to nemělo být. Tak jo lidi, nechali jsme se zabít, protože jsem to udělal špatně, nebo takhle. Chytil mě a to je špatně, on mě nesmí chytit a já musím být v tom autě a řídit to já. A pak mě nasedne samozřejmě, jo. Nebo spíše takhle, dostane se ke mně a bude chtít řídit on, ale nesmí se tam prostě dostat. Jenže Pankrácová je pomalá a neumí běhat. A, mám pokračovat. Jo, tak začínáme zpátky tady. Tak to zmáčknem. Zase nám zabije před očima strážníka a zkusíme to znova. Jo, klíčky, sakra. Musíme si brát klíčky. A ty jsou na té straně. Naštvala jsem ho teďka ještě víc než byl. Nech ho zajít sem. Já jsem zasekla! No vždyť jsem to mačkala. Evko, buďte rychlejší. Patečka, zrychlíš. Lidi, já nemám ani řidičák, takže já řízení ve hře vypadá hrozně jako určitě v reálu. Aha, on je v rohu. Pojď blíž. On už tam není, co? Já si myslím, že už tam není. No jasně, už je nade mnou. No to je hnusný. Hejčujte na to oko. A na to ucho. Ještě k tomu, jak je plešatej. Let's finish this, you and I. Jak má jenom těch pár chlupů na hlavě. Vypadá trochu jako já. Bohužel. Takže buď trochu rychlejší, jde ti o život uhni. Oh,
že on je pomalej, chápete to? Jemu jde o život a on je zpomalený jako film. Zase, on prostě nikdy neumře. Je. Ježišmarja. Zvedni se. On je tak zpomalený, to je hrozný. Tak si do tebe ještě střelím. Vylez nahoru. Už můžu nahoru? Věc je nahoru. Proč to nemůžu? Tady ještě něco je. Aha, tady jsou ještě nápoje. Já mám furt takový blbý pocit, že on, já se otočím a on už tam nebude. Ještě něco na druhé straně třeba. Co jsme otevřeli? Máš štěstí, že tam furt je. To je takový hnusný pocit, že no. Your attention, boy. You're about to see some wonderful. Fuck! Já to říkala. Hej, čím to na to břicho? Fuj, já už jdu nahoru. Já říkala, že to je tak hnusný, fakt jako divný pocit, že ať on vstane a se nám něco udělá. A co se nestalo? Tohle to mi potřebujem. Tohle mi potřebujem do těch dveří, myslím, že? Ne, počka, to chci. Jo, tady. Otevřem si to. Půl koníka chci bez hlavy. Ha, máme sočka. Jo, to je bík, myslím, že to je kůň. Neviděla jsem hlavu, pardon. Tak tohle se dotáhnem a dostanem se zase vůbec dál. Ale do baráku, kam nechci. Tady mám se skočit. Asi očividně, je. Očividně asi ano. No to už neotvírám. A teďka jo, změnit vybavení. Jo, to už mi bylo řečeno a trochu se mi to seklo. V pohodě. Teďka jdem ke dveřím, ale ty jsou na druhé straně. Sem dáme bíko. A otevře se nám. Vidíte, to vypadá jak kůň. A jsme zase v baráku. Telefon. Did my daddy give you a hard time? That's your father? To je tvůj otec? He used to be. Kežby byl. He's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Z domu. Ježiš. No, koňák si tady projdem. Menší gaučíky. Jo, sem budem něco dávat, aby nám to vyšlo já tady do obrazu. Jo, tady máme tu brokovnicu, kterou si vzít nemůžem, že když ji vezmem, tak se nám stane tohle. A jsme v háji. Takže tu si vzít zatím nemůžem. Brokovnici tam vrátíme. A máme tady i druhý patro. A to tady máme dveře, do kterých budeme chodit a máme tady babičku. Která je úplně taková neškodná, prostě bábinka, no. Tady nic nemáme. Jo, sem taky nemůže mít, že? Ano, nemám klíč. Takže mi může mít asi prvně do tohohle? Možná? Možná? Když ona hýbe tou hlavou, tak to je hnusný. Jo, tady ještě jednu. Možná je to tátův koníček. Fuuu. Ah.
A nejsme venku. Slyšíte to? Jo, támhle je. Mamka, no na to se velmi těším. Strašně. Jo, tohle otevřem, vezmeme si nůž, nůž a to mám. Sakra, to potřebuji klíč, jo. Nemůžu použít tohle? Sakra. Babka je venku. Tím líp pro nás. Já tady se nikdo nedostane. Koukám se do šuplíku, se... chemikálie. Fuj. No, tady, jo, tady se taky koukám. Bohužel nic. Čumte na to. Chtěli byste se... Dřevěná sočka? Je to pro nějaký klíč, jo? Fuj, lidi, chtěli byste se tam koupat? Hromada bůh ví čo, doufám, že z toho nic nevyleze. Ah, nápoje! Takový divný pocit, že furt z toho něco vyleze, doufám, že ne. Jaha, tady máme nějaký nějakou minci. Fuj, jak to dělá takový to čvátání. Think of dying, that sure shit beats the hell out of dying. Boy. My little girl has given us a gift, and this. Co s tím mám dělat? Já chci zdrhat. The family is only part of her gift, which in a word means you're fucked. Mami, pomoc! Já nevím, kam mám jít. Sakra lidi. No tam nemůžu, já můžu. Si to uložit. Tak jo lidi, pro dnešek to asi bude všechno, lekla jsem se a to mi stačí, protože ty díly mi fakt dělají jako zabrat. Hrozný. No nic, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se někdy příště. Ahoj!